if I don't love you. Já vás všechny zdravím zpátky u Minecraftu, já jsem Ondraček a tohle to bude vlastně obě zpátky, tohle to je první díl z Minecraftu a první díl naše nové série, která se bude jmenovat Minecraft Mods. A jako první díl tady máme takovou lahutku, která je spíš pro ty, co si chtějí odpočinout, a jmenuje se to Trampoline Mod, jakože tomu, komu to ještě nedošlo, tak to je jako o trampolínách, že se můžete skákat. Vypadá to jako vlna, ale dělá se to o mnoho těžšejc než vlna, nepotřebujete k tomu žádné ovce. Ale ještě předtím, abyste mohli tento mod pustit, si musíte ten mod jako nainstalovat, vložit do té hry. A právě proto tady máte teďka tutoriál, takže teďka uvidíte tutoriál, jak se to vlastně instaluje. Takže jsme tu zpátky a já v rychlosti řeknu, jak se to instaluje. Takže vlastně musíte si stáhnout Trampoline Mod a Mod Loader. Kdo ho ještě nemá, tak si ho stáhněte. Všechno pro tu verzi, kterou vy máte, pustíte si Minecraft, bin a otevřete si Minecraft Jar. Samozřejmě a jednoduše nejdřív tam dáte Mod Loader. Což je naprosto jednoduché, OK. A pak úplně jednoduše tam dáte Trampoline Mod. A je to hotový, je to velice jednoduché, potomhle už jenom pustíte Minecraft a je to nic jednoduššího na to vlastně, jednoduššího na to, už na to vlastně asi nemůže být. Tak vám takhle říkám a teď se vrátíme zase zpátky do Minecraftu. Takže jsme tu zpátky a nyní si ukážeme, jak se vlastně takovej trampoline blok vytváří. Potřebujete na to takhle dřevo, železo a string, asi nějaký vlákno nebo co. Dřevo potřebujete, stačí 3, já tam dám staky, abych to měl hodně. Pak dáte takhle po železných ingotech, cihlách a máte z toho trampoline blok. Máte to vždycky tolik, jak to vyjde. A co ukážem, jo, předtím než skočíte na trampolínu, tak doporučuji si změnit game mod na 1 nebo si dát rovnou survival, abyste, protože umírá to hodně života. No a nyní v vodě. No, k tomu vše a ještě jedna zajímavost na to, na závěr. Vyskočíte z trampoline mod až 6 bloků do výšky. Není to jako 6 bloků, je to prostě 6 bloků, 7 bloků, no má už nevyskočíte čehokoliv 7 bloků. No a no, to je asi zase tak všechno. Doufám, že se vám náš první díl Minecraft modu CZ líbilo a kdyby se vám náhodou chtělo, i kdyby se nechtělo, tak dávejte odběr a tak dále. No a zatím se mějte.